Keď jste spomenuli pána Svobodu, tak bychom ho mohli pozvat. Přesně tak. Takže ještě jednou vás všechny srdečně vítáme na 10. ročníku České konference a dovolte mi, nebo dovolte nám, abychom směli přivítat hlavního organizátora České konference, pana Aleše Svobodu. Milé dámy, ctihodní pánové, vážení hosté, vážení vystupující, milí spolupořadatelé tohoto, jak už bylo zmíněno, jubilejního 10. ročníku České konference. Je to skutečně tak, to naše předsevzetí, které jsme si dali před 10 lety, se naplnilo a to, co jsme my ani možná nedoufali v těch začátcích České konference, tak je to tady, dožili jsme se roku 2019, my všichni, a i když pánové už tady zmiňovali nějaká čísla, dovolte mi, abych se dotknul takových úplně z mého pohledu souznějících čísel, které jsou spojené s tím průběhem našich chystání a prožívání České konference s mnohými s vámi na různých časových ročnicích, které proběhly. Mám toho asi 20 stran, ale nechám si na závěr, protože budu mít své hlavní vystoupení na závěr dnešního dne, tak jenom pár čísel. Od svého založení, od prvního ročníku České konference, Česká konference přežila 6 českých premiérů. Z toho 4 byli řádně voleni, 2 byli dosazeni jako jacísi mezipremiéři. Přežili jsme 2 prezidentské volby v přímé volbě prezidenta. To dost zahýbalo všemi a i ti, kteří na konferenci byli, tak tady nejsou možná i z toho důvodu jakéhosi zvláštního rozladění společnosti, která se nechala rozechvit právě tady tímto zvláštním stavem rozpolcenosti. Od roku 2015 přežíváme migrační krizi zatím a prožíváme Brexit. Chtěl jsem říct, přežili jsme Brexit, zatím ne. Zdá se, že rok 2020 bude velkou příležitostí k uskutečnění Brexitu. Uvidíme. Přežili jsme také nespočet napodobenin České konference, které vznikly v průběhu těch 10 let. Jsme rádi, že jsme inspirovali mnohé. A samozřejmě jsme rádi, že ve společnosti v mnohých lidech touha po hledání cest a řešení věcí toho obecného života se stává stále větším a větším propojovatelem mezi mnohými lidmi. Když jsem se chystal na dnešní vystoupení, tak jsem si prohlížel nejenom to desetiletí nazpět, ale všichni víte, blížíme se 30. výročí revoluce a zvláštním vedením jsem klikl na nějaký projev, který byl pronesený kdysi v tom roce 1990 velikými prognostiky tehdejšími a bylo hovořeno o tom, že za 30 let doženeme západní svět, že to bude už ten čas, kdy budeme srovnatelní s tou ekonomickou a sociální rovinou západního světa. Troufám si říct, nevím, jestli se mnou budete souhlasit, jsem rád, že v něčem západní Evropu nedoháníme, že jsme za ní, nebo před ní, jak se to vezme, z které strany. Je toho mnoho, co mám nachystáno, ale to vystoupení, jak říkám, budu mít až v té druhé části.
Minulý rok mi bylo z více stran řečeno, že jsem se pustil mimo obor konference, kdy jsem vlastně citoval ze stránek Uxusu a vlastně institucí, které se zabývaly invazivními druhy, které pronikají do toho našeho českého prostoru. A ku podivu, i když jsem se tomu maximálně chtěl vyhnout, protože času je málo, tak jsem zabrousil opět do těchto vod, protože jsem svým vzděláním zemědělec, takže se to nedá ode mě nějak oddělit. A vystoupilo mi něco důležitého, s čím bych se s vámi chtěl podělit, aspoň v krátkosti. Ten problém se jmenuje Microtus arvalis. Vidím, že latináři už zabrali. Ano, je to velký problém dnešní doby, protože v České republice už dlouhou dobu narůstá a dá se říct, že jsme zaplaveni hraboši. Ať se podíváme, kam se podíváme, vidíme hraboše. Letos to bylo hodně viditelné, protože ty hraboši se skutečně dostali všude a zemědělci o tom se domlouvali jak na ně. Protože vím, že jsme z jakési akademické sféry, většina z nás, tak si dovolím malý vstup, co to je hraboš, kdo to je. Je to poměrně malé zvířátko, které je schované, nevidíte ho, ale hrabe a tvoří, působí neustále, protože je to jeho jakési vnitřní půzení, aby hrabal. A jedná se o zvířátko, které je zhruba asi 8 cm veliké, má zaoblený hřbet a bývá, jeho kožíšek je zhruba od hnědé do jako tmavě šedé barvy. Dá se říct, že hraboš je taková malá krysa, která žije na poli a prostě dělá to, co dělá. Protože od dětství mám knihu Světem zvířat od doktora přírodních věd Jan Hanzáka, tak jsem se díval, co píše o hraboších. Píše, že dokáží napáchat velké škody. Jsou schopni napáchat mnohonásobně více škod, než co spotřebují. Prostě jako páchají škodu. Je zajímavé, v tom článku pan Hanzák cituje i svého kolegu doktora Krouhlíka, který se zmiňuje o tom, že hraboši tvoří neustále ve svých koloniích jakési nory, které se dají nazvat, že to jsou tunely, že vytváří tunelové systémy. Jsou to spletě chodeb a jak se tady zmíním, protože hraboš se vyskytuje i ve stepních oblastech Ruska, tak profesor Smirinov z Moskevské akademie biologických věd dostal na starost, sledoval ve stepních prostorách hraboše a on vypozoroval, že jejich chodby nemají víceméně omezení, tudíž, že hraboši hrabou nalevo i napravo, že nerozhoduje strana, kam budou hrabat. A v tomto směru se dá říct, že to jsou hraboši jako všestranní. Když se zmiňuji o těch tunelích, tak mi jen malou vsuvku se vlastně vybavil obrázek z mého dětství, asi mnozí znáte kreslený seriál o Krtečkovi a tak je zvláštní názor na to, že
Zdeněk Miller, autor Kresleného krtečka, byl buď vizionář v tom popisu příběhu, že krteček hrabe, vyhrabe se a má auto, nebo nějakou jinou věc, kalhotky, těma to začínalo. Ale měli velké kapsy, samozřejmě. A buď byl vizionář, anebo v těch morfologických sférách myšlenkových forem byl inspirátor. Protože kdo z vás nezná krtečka, zvedněte ruku. A je to tady. Takže se vrátím zpátky zase k tomu hraboši. Naštěstí hraboši mají nepřátelé. Těch nepřátel je celá řada, je to třeba Mustela nivalis, to je lasice obecná, patří tam vulpes vulpes, liška, to víte všichni. Ku podivu i Mustela putorius, což je tchoř obecný, nebo tchoř tmavý, záleží v jakých lokalitách se vyskytuje, žere hraboše. I ti tchoři se snaží. A co je zvláštní, i mezi mnohými dravými ptáky je mnoho přirozených nepřátel hrabošů. A teď se dostávám k zajímavé věci, kterou jste možná postřehli, protože ku příkladu 17. srpna 2019 vyšel na portálu Dnes článek, který píše: Hejna čápů se na cestě do Afriky zastavila na Moravě kvůli hrabošům. Ten hlavní text, nebudu to číst celé, píše: Obrovská hejna, čítající až 200 čápů, obsadila v těchto dnech pole na střední Moravě. Důvodem je přemnožení hrabošů, které čápy chytají přímo za pluhy. Takže víme, jak na ně. A chce to zorat. Je to zajímavé, protože běžně se čápy vyskytují jako v malých skupinkách a tady se skutečně zastavili ve velkém počtu a pochutnávali si na hraboších. To mě inspirovalo, a teď už opravdu jenom krátce, k tomu, že jsem se díval, co hovoří profesor Smirinov, protože se zabýval o těchto přirozených nepřátelích, a profesor Smirinov hovoří o tom, že velkou výhodou těch oblastí, kde není step, je, že se nachází různá vyvýšená místa, kde mohou dravci sedět, sledovat pohyb hrabošů, včas vystartovat a chytit hraboše. A v tomto směru hovoří o tom, že jsou vítána zvýšená místa v podobě suchých stromů nebo různých pahýlů. A v případě čápů hovoří o tom, že je velmi dobré, když jsou komíny a na nich jsou čapí hnízda. Přímo hovoří, cituji, že často lze nacházet i jakousi podporu, kdy zemědělci sami vytváří příležitosti k budování takovýchto míst. Vítáno je tedy každé místo, kde lze založit buď na starém, vysloužilém komíně nové čapí hnízdo. V tehdejší době bylo předmětem dokonce jako úmyslného vystavování umělých čapích hnízd, což má zvláštní konotaci, že s těmi hraboši v našem pojetí. Ale už se dostávám úplně na závěr, aby v tom nezůstali hraboši sami, tak sami víte, máme tady i Typographus, to je potvora, která žere smrky a dělá taky tunely, protože kdo jste se dívali, tak také tuneluje to líko a proniká do dřeva, strom uschne a je po něm. Je to malý brouk, není vidět, ale přesto taky sežere na to, na co přijde. Těch škůdců je opravdu velmi mnoho v dnešní době, narůstají, setkáváme se s nimi. Mnozí z vás víte, že vás asi kouslo klíště. Klíště je takový tvor, který se přisaje a cucá. I ty máme ve společnosti, je jich hodně. Oproti těmto škůdcům se stává situace, že nám vymírají pilné včely.
A to je opravdu varující a tím bych skončil, protože vlastně obraz, který z toho dostáváme, je to, že se nám množí škůdci a ti, kteří jsou pilní a prospěšní, ubývají. Tak vzhledem k tomu, že jsme na české konferenci a máme jako téma výhled příštích 10 let, tak věřím, že se naši přednášející tohoto pohledu dotknou a že ho budou mít ve svých přednáškách, ve svém obsahu a že společně v té odpolední části při panelové diskuzi možná zkusíme najít ten přesah toho, proč se nám nedaří oslovovat ti, kteří jsou pilní a užiteční a proč ve společnosti je stále příliš mnoho rabošů. Děkuji.